Aladin, neposlušná princezna. Jasmínin otec začínal být netrpělivý. Má nejmilejší dcero, řekl prosebně. Zákon říká, že by ses měla vdát, než ti bude 16 a ty máš brzo narozeniny. Proč si tak vybíravá? Je tu tolik princů, kteří by si ti s radostí vzali za manželku. Jasmína si pozdechla. Když zatím se mi všichni zdá nemoc nafoukaní, řekla smutně. Ale já se budu snažit, otče. A právě toho dne přijel další princ v nosítkách, obklopených karavanou jezdců a velbloudů, trubačů a služebnictva. Uklonil se hluboko před Jasmínou. Jistě vás potěším, když vám oznámím, že jsem si vás vybral za nevěstu, řekl tónem, který se Jasmíně ani trochu nelíbil. Promluvíme si o svatbě? Jasmína se snažila nedat najevo svou nelibost. Zrovna jsem se chystala jít se svým mazlíčkem na procházku kolem paláce, řekla. On totiž potřebuje hodně pohybu. Můžeme si o tom promluvit na procházce? Princ souhlasil. Jasmína se šibalsky ušklíbla a hvízdla. Odkud si se přihnal její ochočený tygr Ráča? Na přivítanou pořádně zahřoval a princ utekl. Naštěstí se princ dlouho nezdržel, řekla Jasmína spokojeně a objela svého tygra. To se ti povedlo, Ráčo. Druhého dne dorazil další nápadník a ten měl sebou ještě víc služebnictva. Představuji vám prince Habíbyho, zvolal dveřník, když procesí dorazilo do paláce. Jasmína vystrčila hlavu z ložnice a zavolala dolů. Zdravím, princi, ale bohužel teď nemůžu sejít dolů. Schody jsou čerstvě naleštěné. Mohl byste prosím zavést moje prádlo do královské čistírny? Princ Habíby zůstal stát pod vysokou věží a otevřel náruč. Z výšky na něj žuchla hromada špinavého prádla. Prince svalil na zem jak dlouhý, tak široký. Tak to se mi ještě nestalo, řekl uraženě a otáhl s celou karavanou pryč. Dalšího dne se objevil princ Baklava. Princezna je u královského jezírka, pane, řekl dveřník. Prince se tam vypravil. Tři sluhové mu museli držet plášť, aby si ho neumazal. Když přišli k jezeru, uviděli princeznu Jasmínu, jak si čte na ostrůvku uprostřed jezera. Kolem ní se všude ve vodě proháněly krokodýly. Zdravím vás, princi, zavolá Jasmína. Pomohla byste mi na druhý břeh? Princ Baklava vytřeštil oči. S hrůzou se obrátil a prchal pryč. Sluhové museli pádit za ním, aby mu mohli přidržovat plášť. Jasmína se zasmála a vstala. Potom opatrně přišla po zádech krokodýlu na druhý břeh a zamířila zpátky do paláce.